Čau, teď tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u dalšího dílu naší Let's Build série. Tohle je ta podčást, jakoby, kdy stavíme tady náměstí nebo takovou plochu kolem spawnu a malinko jsme tady ještě teď Zekir dělá za kameru, tady začal už dělat lampy. Ano. Ano. A tady jsme včera dotočili, tak tady Zekir ještě udělal takhle pilíře, tady jsou teda takhle dva. Když jsem mu to tady vyšel k vodopádu a tady udělal ještě ty čtyři. Tak jo. A o to jsme se už odpojili, protože bylo někde skoro 10 hodin večer. A ještě jsme šli chvilku na soukromí. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme sobotu 11. července, 11 hodin dopoledne. Tak stopky běží. A já jdu už tak dělat druhou stranu ty lampy. Takže budou potřeba plotky. Cobblestone trapdoor. Takže stáš tak rozhodl, že to bude dát takhle. OK. Cobblestone a... Hop. Tak. Počkej, tady nevíde kvůli stromu, tak chvilku čekej. Ale musím ještě skácet tu přídu nakonec. No, to byla velká. To je tady na tom boku. Jak tam potom vychází na to schodiště, tak? Tak skoro do středu. Celkom dobře to vyšlo. Jo? Jo, takhle. Tady to je tady ten blok. Ne, špatně. Potkej. No, tady to zničí, kde se tady plete. Když takhle budu vyskácet tenhle ten strom. To se nic nestane, těch stromů je tady dost. Tady se kdykoliv vysázet. Tady je nižší, takhle. Hop, hop, a... Hop. Hop, tak. Plán. Já, ten svět se už pěkně rozjíždí. Jsou velký, jsme včera ještě udělali plány. No. Co se ti jenom mohu ukázat? Co? No, ty cedulky. Je to, no, pak to o tom. Já tady včera ještě asi potom, to jsme vypnuli nahrávání, tady ještě asi půl hodinky byly a trošku jsme si rozvrhli, jak to bude se vyvíjet dál. My tady to počítáme bude tak s těmi domečky i okolo toho tak zhruba 7-8 dílů by to mohlo zabrat, co myslíš? No. My tady toto v podstatě máme hotové, teďka doděláme osvětlení a máme to. Tam doděláme ty domečky kolem toho. Taky. A uvidíme, jak to bude potom vypadat. Potom nevím, co se vrhneme, to ještě asi brzo to přemýšlet, co? Tak máme ty cedulky, tak bych se pustil k... S tím budeme hory, jo, to jako je toto. Tady zahradka moje. Jo, takže já to už tak ukázal. Mám ukázat ti tam ty vzáru, co jsou? To můžeš. Tak jo, čili tady jsme se... To napadlo Zekira, že tady by mohla být taková relax zóna tady v tom místě, protože tady už moc místa není. Potom by se třeba nějak napojilo sem nahoru, zhruba tady do těch míst, druhá cesta, to vždycky by mohla být křižovatka, že se to spojilo potom i s tím mostem. Potom tady dozadu. Co to je? Jo, tady. Dům ve vzduchu, to napadlo mě, že by to mohlo být tady v těch místech, protože tady máme hnedka ten treehouse, a vlastně, že by to mohlo být třeba nějak spojený s tím, třeba z tohohle mostu by ještě mohla být taková odbočka sem, tady někdy by byl ten dům ve vzduchu, bylo by to spojený tady s chodištěm zase. Tady to bylo taky ruch nápad, tady ta cesta. Co to je vlastně, co to jsem napsal, jo. Jo, takže, jaký tak bys to popsal ty ostatní stavby? Byl to tvůj nápad? Nějaké domčeky prostě a z toho by se robila nějak malá dědinka, tak. Jo, jo, prostě se rozhodli tam vzadu, protože tam když to ukážu, tak. Tady to je vlastně ještě neobydlený. Tady je, jsou planiny. Koukal jsem se včera, je to asi 6 boků ještě tamhle dozadu. Takže
Tady je dost místa, plus ještě tam nějaký místo. No, tam potom vzadu bude ještě ta survival scéna, jak tam vede ten most, no jak tam povede ten most. Scéna. Co? Scéna. Tak já nevím, jak to chceš nazvat. Survival čas nebo... No. Tak dobře, tomu budeme říkat survival čas. Vidíš, ten most jsme ještě vlastně nevytyčili. Můžeme udělat. Na most jsme zapomněli. Co uděláme potom ten most? Ne, jak? Jde to jenom cedulka na vytyčení. No tak máš se do toho pustit. Jo. Dáme ještě něco sem do rohu třeba? Počkej, sem a... Sem. No třeba, tak já už tak někde, já zatím ukážu i ten hrad, když tam budu. Kde jsme vytyčili, že bude hrad. Tak vlastně máme ještě to pod tou vodou. A to už je tady dlouho tohleto. To už jste tady určitě viděli, že když jsme stavili ještě tady ten domek na pláži. Můžeme dát noc? Klidně si dej. Ale počkej, on zapadá slunce, že on stejně brzo byla. Tady budou schody, začíná. A povede to sem tady, dolů, a co pak tu je? Tady. Dům pod vodou, jsme se rozhodli, že bude nějak tam kolem těch ghostovů. Tom, jak to svítí? No, velmi dobré, ne. Jako, že to je daleko od sebe, nebo že to nezvládá? No tak ani na tu zem tu je prostě 7 a tak. Jo. O, tak si myslím, že to dobré vyzerá, ale... Necháme to tak, tak moc asi nespawnuju. Jo. Tady jsme si taky rozhodli, že tady na tom kopci bude hrát a tady to rozložení bude následující. Tady bude jedna věž. Aha. Co to pak? Zase nevychází. To zase nevychází. Tady bude jedna věž. Tam potom, jak je ten druhý hliněný sloup, tak tam bude druhá věž, tam je vidět i ty ruka. A rozhodli jsme se, že třeba ještě tady ten kopec malinko zvětší, má by ho nějak symetricky, je to zhruba okolik. Tam je zhruba jako kraj, takže tak 10 bloků maximálně to je zvětšení. A tady, tady jak je takové přístav, tady se bude takhle přijíždět lodičkou. Takže má na to těm zase nevychází. Tak pojď se pozrieť. Počká, tady koukou ten hrát, že tady bude přijít rodičkou, tady bude nějaký věc do toho, a tam bude schodiště nahoru, tady bude hrát. A tu někde, že bude ta vesnička pod hradem. Tady někde prostě ustavíme v té stavaně vesničku, že ta... Co se to hodí, tady nic není, či já tady ještě postavím slou. Vydrž chvilku. Mhm. A ještě vystavíme slou, aby jsme věděli, kde to zhruba plánujeme. Zhruba tak. Torčky. Ty, jak je to máš ta tma v té savaně, já se naskládám těch pár toček, to mi to svít. Ono pršelo? Takže a tady napíšeme. Pod radem. Tak, hotovo, už se jdu podívat, co tě zase nevychází. Aha, ty už jsem portnul dít. Vidíš? Jo. Vidím, vidím. To světlo, to je jedno to. A to tu. A já jsem to vymyslel tak, že to posuneme iba k tým tu schodom a tam to už to nebude vadit. Tak já to tak zničím. To. No asi včera, jak to už na nás bylo moc, tak. Tam to vidět, jo. A mohlo by. Dobré, a tady už to je v pohodě. To se to ještě překontrolujeme. Jo, tak už to je v pohodě. To to auto vychází. No, hezky. Tu tež. Dobré. Tak nevím, co se tam stalo, tam byla vlastně nějaká chyba. Ještě aj tu, tu treba osvětlit dookola. Tak já ještě tak zase jdu na druhou stranu s tím. Tak kterou chci stranu? Tak jdem tu. OK. Budu muset dělat to. Po kolika? Že to je? Čekej. 6. Jo. Sakra. Na zdraví. Dík. 2, 3, 4, 5, 6. 3, 4. Tak to vyjde těsně. A vyjde to kolem té vody. Takhle. Ne, obok nižší. Glowstone. Tu máš 3 pot, je glowstone. Jo, já vím. A zase, jo,
6. Doufám, že ty se to dobře. Nějak dobře. To bude na mé cestě. Tudy se to má dát, mé cestě, tudy. Tak to, tu. Tak já jedu tady v tom řádku, tady to bude, taky nemáš u cesty, tak. Tak ale to je k této cestě. Toto bude k této cestě. Tak, okej. Šejda. Zbírám ty itemy, já co tady nepletal. Mám 3, glowstone. To pěkně do rohu vyjde. Jo. Já doufám, že tam ty glowstony vyjdou, jo. Taky si dal zase muté. Furt se gra zrobí. A tu se level. Výborně, tady to taky vyšlo do rohu. To je cesta je taká tmavá. Kdyby to okolo, to by muselo být obok nižší. Kdyby to dobře svítilo. No a i tak dobře nesvětí, no to je jedno. Seká se to. 4, 5, 6, 3. Vychází sluníčko. Nevadí, to je jedno. Dva, to tady nebude. 3, taky ne. Jo, tady to vyšlo dobře k té cestě. Přesně je to u cesty. A tam se zatím nebude dělat podél té cesty. Tam čeme tu. Tam. Jo, dobře, vlastně to jde raz. Potom bych tam dal noc a podíval se, jak to všechno svítí. Co ty na to, jedno? Co kam bugl mě to? To normálně bugl teďka do glowstonu. To se ho nemohl hnout. Teď si jenom modlím, že to vyjde. Je tam i 6. To bylo? Šlo? Výborně. Takže tak prosím tě noc a to nemám v příkazech. Tak já. No, to nesvítí to špatně. A ještě možná bych nějak osvítil schodiště. Nebo vnitřní stranu, prostě je tady cesty okolo. Je tam nějak... Já nevím, jestli dáme glowstone do té zdi, nebo jak to uděláme. To si schody vím, že tak to dáme. Ok, takže já to dám sami. A to aj bude svítit na cesty je schody trochu. Tak jo. Tak. Až takhle, ještě tu no, už to vidí. Tak jo. Tak no a teda se to tu ještě nějak, tak bych jsem dal, kde jsi? Tu za tebou. Tu bych jsem dal takto, tyto rohy. Tak já to ještě tak udělám tady. Hop. A roh. Dobrý. A já si myslím, že takhle už bych tam to i nechal. Chyba nevím, ještě jsem třeba... Myslím, že tady vnitřní strana je děsně tmavá, třeba tady v tom rohu, že je hrozná tma, kolik tady je.
No, ono je tady 7. 7, 8, 7. A je třeba 7. Tady na rohu. A tady je 8 a tady je třeba 7. Dali bychom ještě takto do každého rohu iba. OK, tak já si vezmu ještě fotky. A tyhle ty blbosti. Ta cesta i tak nebude asi to má dobré, ale to bude vždy tma. Je to daleko. A to tady nevadí. Prišery tu nesu. Něco. Hej, budeme dávat ke schodišti asi ne, co? Tam svítí vlastně tam ty. Jsi to robil nízko, to musí být takto 4 až. Jo. Ještě předělám. To je obok nižší. Tak já si myslím, že... Možná sem bych dal ještě. Klam. Třeba blok. Tak to k tým schodom. No, tak jo. Tak ještě udělám potom ještě tady, jak to máš taková, jo. Svítí? Jo, já si myslím, že už to je dobrý. Teda se dobře vyzerá. Jo. Tak jo. Tak je tam jenom takový ten malý pruh, jak bude ta budoucí reak zóna. To je dobrý, no. Čekaj, no, jak si udělám. To jsou zemi tě. Listy. Potom ty pumpkiny. Počkej, mám telefon, či já jsem za chvilku tady. Kdo jsem zpátky, hovor byl vyřízen. Zaznáčení je zapnutý, počkej, tak. No, dobře, jak to tady uděláme. Já myslel, že... Že tady tady, že tak u tom bude ta reak zóna, to stejně budeme překopávat. Mě to přijde zbytečný, jsem dávat. No, potom asi to ani bych taky urobil. Já to jo. Vysázíme sem nějaký stromy, nějaký když tak třeba postavil. Že mě stavil stromu D, stačí se pár nekonečnou sérii někde na tenhle nový díl. Když jsem stavil strom. Samozřejmě se mi celkem povedl. Tak jo, jo, dobrý, pruh je pryč. Potom časem to osvětlíme tady pod tím domkem na stromě. Tak tam to začne necháme, také drápky. Říkám časem. Já jsem by som něco urobil. Ok, jo tam. Ale to je rozně. Co se mě hodí. Tady bych možná dal jenom ještě jednu dýni, tady takhle. Tady mě přijde taková tma. Kaš? No. Když si tam ještě posledně dáš, aby to bylo taky trošku i rovnoměrný. Dobrý. No, já si myslím, že takhle dobrý. To by som něco urobil, například bazén. Bazén? Že aha, tu by byl prostě východ, čekej, a tu bychom to takto rozpojili. Jo, tu si. Tu bychom to rozpojili, cestičku, bazén. Jo, tak můžeme. Tak já nevím, jestli uděláme tečka, kolik mám natočíno. 18 minut, zhruba musím odečíst minutu ten telefon, že to se nestihlo vytknout stopky. Takže to bylo tak 17 minut, tak to můžeme klidně udělat. To půjde tak dole. Jak to chceš velký? Nevím, ale ten tu level půjde dole celý. Jo, takže až paráku to mám odkopat? No, okolo tomu nechaj jednu kocku iba. Ok, takže takhle. Tedy ne. Tak potom bychom tam udělali se to nějako vy glowstone. A už máme, co to vychází sluníčko. Tak. A jak to chceš mít hluboký? 3-4 bloky, víc bych nedával, ne? No, tak... Tady to malinko také zarovnat. A nebudu tady potom. Takže zarovnám to takto. Jo. Tak ještě jako dělám ten bazén. To se říká o schodech? Nějaké schodíky do té vody. A oni jsou schodové slebo, nebo také prostě kocky. Jo, takže a tam, tam voda je potom taká divná. Jo, takže nějak tady má začít, tak je ta díra. No například. Tak jo, a jak to dá hluboký? 3, 2. Jako to tam vyjde, tak to. Já potom bych si trošku ještě máknul a teď mě něco napadlo. Udělal bych to 4 hluboký a mě něco napadlo, Zekir. A to jsme si museli ještě trošku
Jak to tady vypadá vevnitř? Tyjo, to vyšlo? Teďka mě totiž něco úplně hustýho napadlo, ale to jsme se museli vrátit k tomuhle domečku na pláži. No a čo? Ne, podívej, že tady, tady nic není. Tady v té části. Že by tady mohly být schody, takový sklepení, a tady jak je ten bazén, že tady by bylo sklo, a jako by bylo hezky vidět, jak tam ta voda je. Taková skleněná stěna by tam mohla být. Co ty na to? Aha, počkej, to tu nechá, obnovu vlastně, hej, a z kvarcu by som tu robil, robil by som takto 4. Co zničím. No, teďka byl malinko lák, se dobrou. Vlastně nebudu píst, tak mě udělat. Ale co ty na to takhle to udělat, takový tu prosklenou stěnu tam dolů? A říkám, museli bychom se vrátit tam k tomu projektu, tak to moc vadit nebude. Teraz jsem to zase a tak to bych dal. Jo. A tak je to prostě schodí. Tam to ještě tak dá sobě na to, ještě? Dal bych mi 3, ne, slabý ne. Tam potom ta voda je taká, víš. Jo, jasně, chápu. Dáme to iba 3. Takže... 3 boky, hluboký? No jako 3 iba je to. A tu pojedu zase. Jo, takhle. Tady to tak ještě musím zjetit, že tady zase moc místa není, počkej. A tu to vyjde pěkně. Jo takhle, tak a my to vlastně moc začít už nemůžeme. A to je jedno, to necháme takhle to velký. Necháme to ale... takhle velký a tady to potom bude prosklený. Mm. Tady to přesně vychází, že je i roh, káš? Vlastně, tady je přesně roh, jak máš ten schod. To je dobrý. Aha, a to vyšlo, pěkně. Jo. Tak jestli chceš, tak já ještě tak to půl pomáčku už tak vytyčit dovnitř. Mhm, můžeš. Já tu robím ten bazén. Tuto stěny z kvarcu. OK. A ještě tak tu stěnu, co vede jakoby k baráku, co je u baráku, tak to již tak ne, že tam bude stejně to sklo. Tak ty zbytečně nepřiděláváš práci. No tak já jsem to už urobil. Aha. Tak a teď já se odkopu, tak. Jsem rychlý. Víme to, že tam budu chtít taky nějakou místnost. Tak. Kde uděláme schodiště dolů? Bych udělal tady takhle v rohu, ať se to moc neplete. Tu. Tady takhle tady od té redstone lampy. Aha, tady bude problém s tou redstone lampou. Tady nějaká díra, počkej, co to je? My máme podkopaný základy. Úplně. Nevadí. Drží to. Jako drží, ale... No, bude to podkopaný, co? Tím to drží, tak je všechno v pohodě. Počkej, to uděláme jinak malinko. Takže tu trošku. Teď ho si zakopu. Trošku dáme takhle, ne tak takhle. Svítí. Čivo. Mám po celém podkopaný. To je taky. Počkej, co to vidím pozrieť. OK. Bo to vyplním vodou to, a potom. Ještě tak portní. To je jedno. Máš nic, to je dobrý, no. Oni nevím, jak to vzniklo, nebo co jsme tady chtěli podívat, to je takhle celý podkopaný. Aha, já vím. Lebo ty si kopal, víš, to, aby jsme tu, víš, dali podlahu. Jo. A ty si to vykopal, a proto tím to si pamětám. Jo, to vidíš, jakou máš paměť. A jsem je toto nevyplnil, tak to nevadí. Já si nikdo nevšimně. Však ne, však tady stejně kamer designu toho schodiště. Hm. No jaký tam je prosím tě úrovni to dno? Jak teďka stojíš? Teraz? No. 70. Jo, dík. No za. 70, no to přesně mám. A už tu je voda, hej. Jo, však v pohodě, však. Tady, tak třeba tady odsaď. Po něm bazén. Schody uděláme asi z břízy, ne? Když máme břízovou podlahu, tak to hezky navazuje. Hm, alebo aj kvarc to můžeš dať. Udávám se... břízu. To je jedno. Uvidíme, jak tohle vypadá. Hodky bazén, ty vole. Z kvarcu můžu potom nadizajnovat stěnu. To je taký bazén pěkný. To bych som chcel. Asi zupa.
Aha, rejže, rejže. A tady už je kvarc, takže tady musím dělat takhle místnostku. Počkej, já tu hojnu okolo toho domu, tam projovím a tam tam schody takto. Jak myslíš? Takže tu asi pri tom bazéně. Provizorní osvětlení torč. O, ta hojna se tu se mě hodí, kde je teraz ten kvarc. O, buká torč. Už je normální. Je úplně normální. Ještě bazén, jo, tady ještě bazén, sakra. Dobrý. Taky ještě bazén, taky. A tu už není? Jo, to je roh, dobrý. Takže tady to necháme. Počkej, vlastně už se vykopá, aby tady potom byl design. Tady by potom něco takhle mohlo být. Tady. Teraz som sa celkom dobre tu vymyslel. A celkom dobre to aj vyzerá. To sa mi často nestáva vôbec. Tak jak často nebo vôbec? Máme kvarcový steny. Teraz tam tak, kde krtkuje pod zemou. Tak ja si myslím, že to potom vypadá dobře. Tak to hej. To nikdo nepadal, že nie. To už by ses mohl radil, co? Mhm. Proti tomu mému nápadu. O, tak ten kvarc na to navazuješ, to ještě spojíme takhle. Sem bych dal kvarcový schody, to všechno vypadá. Tohle dobře vychází zatím. Toto tam je, tam jsou nějaký hrnce, ne, tam máš. O. Ty vedla. Ano, dobrý, tady to je vlastně v pohodě tady. Můžu dát ten kvář, protože teď je vlastně to vykopaný. Do okolo toho domu tam máme všade ty schody, to dobře vyzerá. Já nevím teďka, jaký, jakou schody myslíš. Kvarcové. Jo. Tak chyba, k té stěně to dávám. Že, světlo tam je, že spawnovat by se tam nic nemuselo. Ani nemůže. A by se to ještě potom takhle rozšířil malinko dozadu, takže... Potřebuju do ruky sklo. Shut the fuck up. Jaký děláme sklo, normálně nebo nějaký zabarvený? A jak to mám možná normálně, ať je to bude hezky vidět, no? Tak můžeš tam do nějakou farbu, tak všade požíváme bílé, ale jak... Teď má na tebe. Ako se tam hodí to? Ubacha, dobrý, tak to teklo. Co se tam bude hodit, no tak také tam daj. Zkusím normálně, jak bude vypadat, nebo? Ne, šajze. Šajze traktor. Šajze traktor. Jo, víte, že to ještě takhle nechám. Jo, tady už zase ne. No, sice díky těm tvým schodům to bude takový trošku zvláštní, ale to je jedna tosko. U čeho to splní? O, to vzdělá. Uhuhuhu. Když se jdem pozit na to tvoje. Jako to tam zatím vyzerá o ten bazén, ty vole prší. Víš to? Takhle tam. Dám na prší do bazéna. Nemáme chore ještě. Aspoň se zaplní. Už je, a nemáme chor, taky špinavý dášť. Tak jo. Já jsem si udělal tohleto. To bych taky udělal klidně z kvarcu. Tady bych udělal celou místnost kvarcovou. A i to potom ještě povede dozadu. Tady potom, jak jsou ty šutry, tak bych to ještě udělal dozadu, jakou malou místnost, co ty na to. To to urobil, no. Či? Já právě myslím, že tam je ten schod, tak to tam právě nechal ten kvarc. Dobre. Vieš, tu máš urobiť nejakú pohovku, aby toto nebude vidno. Však tady potom bude dozadu, podívej. Tady co, môže byť ešte 5 bloků dozadu. No tu, niečo urobíš, aby to nebolo proste vidno iba, ten kvarc. No tak vidíme, klidne. Ti to pomôžem s tým, to už to mám hotové. No tak, ja sa ešte tak potom zajdu mrknúť na tyto schody. Káš? Co, ja to niečo nevidno. Už ideš tam? Ja sa podívať na tie schody. Aha. To počkaj, já chcem vidět tvůj výraz v Minecraftě. A myslím, že by to tam šajze.
Pazej. O, oh, dobře ty, A pazej pěkný. na ten bazén. Koukám, koukám, ty jo, dobře. Ukaž, jak to vypadá tady odsaď, to sklo. Ty jo, to vypadá dobře. Já si myslím, že tam tady to normální i nechal, co ty na to? Pro mě nevypadá to špatně. Aha, tu potom je takto hojná. Tu jsem byl na to slep. Jo. Ale potom bude nějaký ten přívod, ne? Cesta. Hop. A tu urobím ještě cestu. Potápím se. Tyrum. A tu mám taky menší plánik. Ještě. Jo. Tak uberu z toho ještě tam uděláš, ne? Ne, to bude vyrýlka. Jo. Sem tam schody. Sem to robím takto. Tak. Dobrně, to jsme tady. Koukám, že to je pěkně a designoval to, ten kvart tady vypadá dobře, ta kvart mám. Aha. Uhu. Čo? Ale nic, jenom že tady to možná budu muset obok... A co to se posunulo? Ty, to je taková jeskyně malá, ha? Já si budu muset, tak tady to na tom zakopu takhle, ne, tady ne, tady bude kvarc. O, tady ještě ta RS lampa nebude. To může být ve stropě. To ještě uvidím, jak to bude vycházet. Počkej, to ještě trošku prorobím. Tak to. Tady tuším by mělo být dole neomezeně místa, ne? Pod barákem jakoby. No podom nic, ne? A dobrý. Já nejsklep jsme tady vlastně nedělali. Dobře, jsme se prokopali sem, takže tady můžu klidně udělat sklep ještě. Takže se ještě vracíme k domečku na pláži, uděláme sklep. Tak jako nikdo neříkal se, že se nemůžeme vrátit k projektu a tady musím dát. Nebo to páčka skraš. Položit na to? To jde položit páčka na to, výborně. Na a teďka to, na RS lampu. Já jsem tady teďka odkopal blok, spadla torčka, RS lampa zase, a dobrý, naštěstí není položit páčka, takže to je v pohodě. Já jsem tu ty schody zase zdvojil a kámo, teda to teda ještě lepší. Jo? Taky jsou ty schody dvakrát tam. Ale mi to se dělo k tomu bazénu, oj. A to vyzerá dobře. Protože to je bazé jedné strany. Já tady budu procházet, já se tady udělám takovou provizorní zatím cestu ven. Tak se portní. No já už jsem venku, kaj si? Kde tu si? Aha. Ty jo. Bežíš já podle celého bodu? Já asi bych se mají urobil. Ale prvý si urobím ten bazén. Ok. Tam ještě mi chybá jeden ten. Ještě tu výřivku. Mm. Tady ještě tak až tady toho rozbitý okno, jak to mám ještě nějaký výlez, tak to ještě tak zatím neopravuju, já to potom opravím. No tady, to je vlastně i osvětlení, to je dobré. To je hodně dobrý. Se mi taky líbí, to je pěkně vymyšlený. To je... Zatím to tady dobře vychází. Kolik to má teďka? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na 1, 2, 3, 4, 5. 5 na 8, tak já bych to udělal třeba 8 na 8. No i když tady to zas... To, to už tak dobře nevyzerá, ale to ještě to. No to tady bude tak rozšířený dozadu, tak třeba tady odsaď to takhle rozšíříme. To robím takto, tak to bude dobré. To větší. Já to udělám malinko větší. Teraz ještě tuto to robím na této straně dvakrát. Ne, jsem si zničil slunečnicu. Dva, tři. Jsem měl prokopat. Aha, obok ještě. Co teďka děláš zase ty schody? Okolo. Jo. Už idem, počkej, to jsem tu dal takto. Varně. Kopeme tohle to vůbec. Taková masa. Šutru. Já jsem představit tady to stavit v survival. To je bylo hodně, hodně kamene. A hudba mi začíná hrát výborně. Aspoň malinko odreagování.
Já si klidně malinko zesílím. Třeba na 30. Si dám, že tu vyjde, tu všade po dva, ale vyjde. Jde? Ty jo. Já vám to vychází, co? To jsme ani nepočítali, co jsme tady to zakládali. No. Tuhle stavbu. Také malé iba. Dorábky. A bude to vyzerať krajšie. Počkali to vlastně ještě o bok posunout. Ne, dobré to bylo. Ty jsi teďka koukal někde před vchodem, ne? Jakoby. No, a tu ještě trošku dorábím kopec. A jo. Tak strašlujem. Dobré. No, ty vole. To zrálo dobré. Ještě tu to bys... To ještě... dobré. Ale tu to mi nevyjde takto. Tu bychom to musel dát do zeme. Takže tu to nebude. A vlastně by se těž něco dalo urobiť. Ale ty se teďka kde jakoby? Ako máme ty schody na střechu a tam pod těmi schody by se dalo něco urobiť. Jo. Já nevím co. Zase to není moc přeprácaný. Tak když tak na skále třeba nějakou zahrádku udělej. Hm. Víš to, ať zase to není úplně přeplácaný. Ale ne. Nějaká díra tu. Tak to vlastně nedám, ty vole. Stop. Kde jsi tam sled? Co, mě takhle zarovný. Nevejde. A to vypadá hodně blbě. A z toho se nikdo tomu snižovat nechce. Už jen čarujem pod tými schodmi. A jo, co? No vidíš. Nebude to nič také, že... Škaj potřebuje... Jsem toto, tak to dal. Tady jistě tam lampa. A stejně to pohodaj jsou takhle prázdny, prostě nemusíš na nic myslet vůbec. No. Točit aleluja jako mi včera do 10. A ještě potom asi půl hodiny tady něco vytyčilo. Je. Tak. To vyzerá dobré. Je. Jak jsi na tom, tamo? Budeš to máme za chvilku hotový? No, za chvíli. Já víš, jak potom budu potřebovat tvůj pomoc. Mhm. Já si myslím, že to bude vycházet, tam o to kuně nevychází. Na dvou místech tady bude třeba tvoji pomoc, no vidíš. No a přejmě takový blbý to tady nechat. A kdybych dal lampu zatím. Počkej, to by jsem nechal ještě trávu. A tu ji nechám. Myslím, že mě všadě také to. Jsem dám květky. Tak dobře, že to schodiště vyšlo, ještě podlahu na designu. Dám jim maličké. Co tam půlpá, co jsi tam vytvořil, to mě docela zajímá. Za chvíli to bude. Ok, však já to tady stejně ještě taky nemám, tady ještě musím udělat podlahu. Bych zanechal design a udělal bych podlahu z přízy. To sám osvědčilo, kvarc a příza v kombinaci. Tak já se vím přízu. Ne, říkám přízu tady. Víš, tady je podala z kvarce, tak já to ještě tak vyměním. Tak jo. Třeba ten let byl to stejně, jsem teďka měl dobrý nápad, když jsem se tě zeptal, jestli to založíme, co? No. A ten první díl, to já jsem koukal včera, to má asi už 530 shlídnutí.
Který první ale? Úplně ten první, úplně jak jsme stavili ten dřevěný baráček. To je 530. Jo. Ty Mají vole. nejúspěšnější let's play video. A asi 17 lajků proti asi jenom 2 dislajkům tam je hodnocení. A tak je to už to mám hotové, jestli nepozně to tvoje pro. Jo, tak se to ještě taky měním, já se zase právě na to tvoje, taky to já mám a... No počkej, tak taky... Ostem přitom má, je to... Jo, já tady vlastně stejně ještě o tebe potřebuji pomoct, tak... No. Teď jsem potom dá RF lampa, to se vyřeší, to je v pohodě, ale podívej tady. Co s tím no. Stropem? Co? Ne, že prostě, jestli tady necháme takhle díru, nebo jak to udělat? Mhm. Jak jsou ty nahoře, co jsou? Nebo tam dá ghostom, teď mi napadlo. Počkat. Kdybyže... Hop. To je právě ta nevýhoda tohle, ale když tak zatím dám RS lampu sem. Počkat, a teraz tuto to je takto. Tady jsem se nějaký stojík urobil, jedině mi napadá. Ještě děti to nevychádza, ještě tu. Ještě tady druhá díra, no. Tak já to tam jako vymyslím, jsem ani zapol. Tak a teraz vidím, na jakých městech to je. OK, tak já si můžu tady šel zatím podat tvoje? Počkat. Tu mám takto gauč, ho trošku změním. Aha, jsem ten gauč změnil trošku. Já koukám, koukám. Tak to bude. Tyjo, tady je díra. A ještě toto. A sem vím, co urobím. Co dělám okno, to už potřebovat nebudu tenhle ten device. Například takéto a něco vyzkoušám, taky z toho speciální. Hop. Jsem mohl dát rovnou bloky. To je těžké ten stůl robiť. Já ale tam je ta díra. Problém, tam je furt vidět ta díra. Tady to je v pohodě, tady to. Tady se dokonce vymysleli ty schody, to se mi tady docela zamlouvá, ale... Jedna blbá RS lampa, tak to tady kazí. Ty vole. To je těžké ten stůl robiť strašně. Kdyby já ho taky to nebudem robiť, já to urobím. Takovou to... Tu a... No, dobrý, vyřešeno. Prší, mám to vypnout? Já bych to no a tak pojď se poznat to jméno, tak... Okay. No, pojď se to děl. A, ne, ne, to děl. Tak... To by se děl vyzrať, vůbec. Ne, dík. Tak ukáž, jak jste tady udělal ty schody vůbec. Takhle. Tady slunečnice, to už tady byly, ne, ty slunečnice. Mhm. A kde jsi předělal kopec? Tu. Jo, tady ještě vidím hlíno, dobré. Každý se tam vyrobil, mě pak zajímá. Tu. O, pěkný. To jsem takto dal ty schody. Tu, na zjemnění toho. Jo, tady. Ty to už se nevšim, dobré ty. Ty, pěkně to vypadá, pěkný, pěkný. Jinak, tuto v dome tomto, na pláži je cedulka někde. No a pokud najdete, tak si s námi můžete zahrát, ne? No, tak to jo, jo, takhle jsme to hovořili. Je prostě někde že... tady v té stavbě, není to v Treehouse, a tady to jste vlastně ještě v saveu nedostali. Prostě v tomto tu dome. Jo, jo, někde tady v tom domečku, plus se do toho samozřejmě započítává i komplex, čili to znamená tady někde cesta, plus maják, plus tady zekirová rybářská laguna. No prostě někde je cedulka. No a tam je něco napísané. Tam je otázka. A když na ní správně odpovíte, tak si s námi tady můžete zahrát tady na tom světě. Mhm. Takhle. Tak dobrý, tak. Mám natočeno 43 minut, pojď ukončíme to za pro dnešek. Počkej, seš něco tvoje. Kde to ukončíme, no? Tak třeba tady, já ti vidět ten tvůj bazén. Jsme dneska udělali, tak to jsme tady ještě udělali to osvětlení, to je vlastně všechno. Ještě tu místnost a já tam to pod schodami jsem robil, no. Jo, taká tu místnost, to bychom museli stát hní, aby jsme to viděli. To bylo to sklo. Ta jedno, necháme to takhle. Tak to lidi, jak mi to tady pro dnešek ukončíme, děkuji vám za schvínutí, doufám, že se vám tady to video líbilo, trošku jsme se vrátili do historie a malinko jsme ještě upravili tady ten starší projekt, už asi 3 měsíce starý. Hm. Ty, ale to fakt bude 3 měsíce, co jsme dávali ten save z toho. No. Tak jo, a my se s vámi pro dnešek kloučíme, ještě jednou vám děkujeme za shlídnutí a zase někdy, ahoj. Čus.